Levá 7-8 ven, Písek. 200. Pravá 1 přes horizont. 70 brzda, pravá 4-5. 70, levá 4, váže horizont. 70 pro brzdy, pravá 5. 200. Pravá 2. 400. Pravá 1, do levý 2-3. Takhle jela posádka hrdinka Gross poslední letošní rally sprint a takhle se radovala z vítězství. To zároveň potvrdilo i zisk titulu mistrů republiky v této disciplíně. To vše se odehrálo v okolí České Lípy na rally sprintu Sosnova. V ranní mlze odstartovalo cirkem téměř 90 posádek, aby definitivně uzavřelo druhý ročník mladého sportovního odvětví. Mezi hrdinkou a chovancem s minimálním bodovým odstupem se rozhodovalo, kdo obsadí trůn uprázdněný trinérem a Hůlkou. Obě posádky měly původně startovat v Bratislavě na rally Mikona, ale hrdinku v předčasný konec a chovancovo vítězství na předchozím sprintu v Kopné kartami pořádně zamíchalo. První taktický manévr tedy spočíval v tom, kdo v Sosnové pojede a kdo ne. Nakonec se tu sešly, celkem logicky, obě posádky. Taktika velela jasně. Tak já jsem se nedohodoval s nikým, to bylo samozřejmě, vlastně všechno se okamžitě změnilo v okamžiku, kdy jsme vyhráli rally sprint v Kopné, ale je pravda, že ještě na předposlední rychlostní zkoušce jsme to nevěděli, kam pojedeme. No je teda pravda, že jsem mu sem tam zavolal, aby mě nějakým způsobem potvrdil, na který závod pojede, ale to bylo hlavně z důvodu logistiky, aby jsme vymysleli vlastně, kam máme nasměřovat tým. Takže my jsme vlastně byli přihlášeni na oba dva závody, byli jsme připraveni na oba dva závody. Taková nervozita panuje vždycky u mě teda, ale to je taková ta klasická, ale žijeme v realitě a víme, že prostě může se Tomáš porazit jenom sám, že buď musel, že technika, anebo prostě on udělá nějakou chybu, ale bohužel naše auto je takové, jaké je a na vůz Subaru 2000 nestačí. Ne, nejsem nervózní, já vůbec nikdy nejsem nervózní, jako já chci jenom, aby to auto jelo prostě, pak jako si přeji, aby už nebyla dána poruka. Jaká byla jeho anabáze v Anglii? Anabáze na sebe vyměnili celý mozek elektroniky, potom jeden hlavní svazek elektroniky, potom ještě nějaký přídavný svazky elektroniky a ještě prostě ze spodu dali nový model kardanu, protože už jim to zase znovu prasklo tak, jak mě, na podkopný. No a včera jsem to zkoušel a žádný problém nebyl, takže doufám, že to vydrží, no. Trochu nečekaně se mezi startujícími objevili Trajbold se Zelinkou. Ta pauza mezi Příbramí a Třebíčí jeden měsíc, to jako je dost dlouhý, takže jsem chtěl, aby jsme zase něco odzkoušeli a hlavně já bych zase ještě o kousíček dál zvyknul, takže tady je hlavním cílem, abych já zase najel nějaký kilometry, ani si nemyslím, že za každou cenu tady musíme nějak zásadně závodit, protože body nepotřebujeme, takže nevymýšlet žádný blbosti a snažit se plynule jet, abych zase prostě to auto dostal víc do ruky. No. Změnilo se něco v tom autě od Příbramě? Od Příbramy ne, protože tam jako ten druhý den už jsem s tím byl spokojený. Faktem je, že druhý den byl celý na vodě, takže teď bych byl rád, kdyby bylo zase spíš sucho, protože ten první den na tom suchu se to plynule zlepšovalo, ale ještě přece jenom jsem to neměl, nebo takhle, myslím si, že na té vodě jsem měl líp než na suchu, takže spíš bych potřeboval to sucho, abych si zvyknul na to sucho víc ještě, no. Další překvapení. Tošovský s Krečmanem v nových barvách auta. Jsem rád, že jsem se v životě dočkal toho, kdy si mě Honza najal. Takže to jsou barvy na autě a start tady v Sosnovi. Křeček celou dobu toužil po tom, aby jednou mohl jet v týmu Honzy Krečmana. Tak Honza si ten tým na dnešní sobotu pronajal a já jedu u něj. A starty jdou dál. Za Liškou a Jugasem přijíždí Chvojka, tentokrát opět místo manželky s dcerou. Auto se dalo dohromady v podstatě, bych řekl, včera dopoledne. Takže kluci to stihli, takže jedem. Co je s Hankou? Hanka je v pořádku. Dělá nám tady opět manažera, takže nás bude prostě hlídat a dozírat na to, aby všechno fungovalo. Co tomu říká dcera, když viděla ty hrůzy, které se odbývaly na tom posledním závodě? No to k tomu určitě patří, ale zase nemusí to být moc často. Takže doufám, že teďka se tomu vyhneme, no. S jakým pocitem nastupuješ po takové ráně? No vzhledem k tomu, že už jsem letos dal dvě rány za sebou, pořádný, řekl bych dvě nejtěžší v životě, tak prostě mám takový divný pocity a nesem ve své kůži, budeme muset opatrně ze začátku. Bral bych to, ten dnešní závod, jako takový rozjetí, ten rally sprint.
Ráno to bylo na rozjetí dost kruté. Mlha s viditelností do 30 metrů nadělala starosti především těm, kteří se příliš nespolehají na rozpis. Na oči se v takové mlze jet nedá a rozpis musí být skutečně dokonalý. To se ovšem nedá naučit za chvilku. Taková dovednost se trénuje spíš roky než měsíce. Však také bylo dobře vidět, kdo se rozpisem umí řídit a kdo mu moc nevěří. Dobrý soutěžák zajede na vožce stejný čas ve dne, v noci i za mlhy. Takových je ovšem u nás málo. Jako všichni začali i Hrdinka s Grosem velmi opatrně. Nechtěli v mlze nic riskovat, šlo o hodně. A protože stejně opatrně jeli všichni, převaha Subaru se projevila zcela jasně. To jasně ovšem znamená na krátkých vložkách náskok jenom pár sekund. Přesně podle hierarchie technické vyspělosti vozů se na druhé místo řadí posádka Tribolt Zelinka. Jejich Ford VRC vypadá na trati také velmi opatrněcky, ale na druhou pozici to stačí. Trochovance s Holaněm tak zbývá třetí příčka. Přesně tak, jak předpokládali už před startem. Jejich Škoda VRC Evo 1 je už dnes konkurenceschopná jenom částečně. Ostatní Ačka porazí, ale na špičková VRCčka prostě už nemá. Ve skupině N hraje všechno do karet největšímu týmu této oblasti TT Di Andrea Lupo. A vůbec nejrychlejší jsou Wolf s Fantou s číslem 13. Skupinu vedou i přes takovéto intermezzo u stožáru elektrického vedení. No, chtěli jsme trochu dobít baterky, no, tak jsme se k němu přiblížili. Ne, pozdě jsem zabrzil po druhý. Myslel jsem, že to bude dobrý a toho štěrku tam bylo víc. Jako jinak nebyli jsme rychlí a chcíplo nám to ještě jako už do dojezdu, jo. Ale i tak to je docela překvapení, ne? Čtvrtá pozice. Já tohle nekomentuju. To nechci komentovat, to už jednou tady bylo. Velmi obtížně se v mlze orientuje mladý Jan Kopecký, jemuž čte rozpis neméně mladý a neskušený Jan Vodehnal. Viditelně tápou a hledají, přesto ale při neúčasti Petáka a Zedníka vedou F2. Kromě mladé dravosti mají plus ve špičkovém autě. Tak s VRCčkem se to srovnat nedá. Tady se nám hlavou stojí hnedka Mariančín, to je Octavia Kitkár. Ten by na to měl být o kus líp než já, protože měl by mít větší výkon a je lehčí, asi o takových 80 kg než já. A pak tady jede Benda, ten má to samý auto jako já, ale má kytovou káru úzkou a ten má asi o 100 kg méně než já. Takže uvidíme, jak s nima budeme bojovat. Když bys to srovnal třeba s tím autem, co má Martin Kneisel? Tak to je to samý. To jsou dvě stejné auta. Upozornil na sebe také Pavel Valoušek s Toyotou Corollou VRC, se kterou běžně jezdívá Pech a v Kopne hostoval Jandík. Valoušek sice neexceloval tak jako Krajan Jandík, ale také toho má za sebou daleko méně. Celkem si myslím, že je to zhruba asi do 10. závodu, teď nevím přesně. A ten vývoj těch aut? No tak napoprvé jsme jeli z Honda Civic ve skupině N2. Potom letošní sezonu jsme začali s kytovou Felicií. Na Baromrelli jsme vyzkoušeli Mitsubishi Evolancer, jako Evolancer 3. A teď jsme v rámci zkoušky, v rámci sezóny, jsme zkusili tu Corollu VRC. To je, dejme tomu, jeden z nejrychlejších vývojů co do techniky u nás. Co si od toho slibuješ do budoucna? No, tak zatím si o toho neslibujeme vůbec nic. Když bych řekl, že je to jenom zkouška. Žádný jiný cíl v tom není. A rozdíl, tvůj pocitový rozdíl mezi Mitsubishi a VRCčkem? Tak ten pocit je velmi markantní, protože ty auta jinak jedou, jinak brzdí, jinak se s nimi řadí a je hodně rychlejší. V zatáčkách vypadá Valuškův styl rychlejší, než nakonec ukazují stopky, ale další talent nakonec dojel v Sosnové čtvrtý, aniž by vůz sebe méně škrábl. Na rozdíl od jiných, kteří dopadli zle. Nejhůř Komárek s Roubcem, kteří aspirovali na medailovou pozici ve sprintech.
Podívali se Mitsubishi na zoubek. V mlze se totiž objevily schody dřív, než se kdo nadál. A schody vyhráli. A takhle vypadají schody z auta a už bez mlhy. Druhá polovina soutěže se obývala dokonce za příjemného sluníčka. Horizont, 300 brzda, levá 6-7 právou. 500, pravá 4 dlouhá. 200, brzda pravá 5. 70, brzda přijde pravá 5-6, do levý 3 trávou. 250, levá 2, 200. Auto dneska funguje super, žádný problém. A spíš bych řekl, že jsme podcenili trénink. Vlastně první den ve čtvrtek jsme přijeli až po obědě. Ještě se nám to polamalo, vysypalo se nám ložisko, tak jsme to projeli třikrát. V pátek jsme to víckrát než třikrát nestihli a řekl na to znát. Jako prostě a hodně jsem si to psal váže, protože jsem teda nepočítal, že o půl desátý bude mlha. Takže jako auto funguje super, ale já nefunguji, prostě jedu jak posranej. Je to, dejme tomu, nedostatkem zkušenosti třeba proti Chovancovi, který jezdí o pár let díl? No, Standa má jednak horší dneska auto a jednak má teda 20 gumy, což asi na tom vlhku nefunguje. Ale ne, to jako tím, jako já jsem věděl, že prostě teda startujeme o půl desátý, tak jsem prostě tomu rozpisu nedal to, co bych dal, kdyby to byl jakoby noční řetel nebo mlze. To znamená, že bych si psal víc metrů, takhle jsem psal spoustu úseků jakoby váže. Že jsem opravdu jako počítal, že o půl desátý nebude mlha. Nehledě, že hlásili dneska krásně slunečno. Brzda levá 5-6. Váže pravá 5. Váže pravá 3 na horizont. Do levý 2, 100 brzda. Pravá 5. 100 levá 2 pro brzdí, utáhne 5. 300. Brzda horizont do pravý 5-6 dlouhý. 150. Levá 5 dlouhá, utáhne 5-6 vlhká. 70. Brzda pravá 4-5 v koleji. Do pravý 5 pro brzdi a 40. Přijde levá 6-7 na písku. 300. Já si myslím, že rozpis nemá špatný, řekl bych, že je velmi dobrý, ale říkám, je to pro něj tohle nový a je vlastně rád, že funguje auto, tak spíš jedem tak, jak jedem. No. V čele soutěže se až do cíle už nic nezměnilo. Všechno probíhalo přesně podle očekávání a papírových předpokladů. Stejně tak v čele jednotlivých skupin. Postupem času se dostali do vedení skupiny N Tošovský s Krečmanem, ale v polovině soutěže měli na Wolfa co dohánět. Proč nejsem první? Protože jedu pomalu. Ne, tak není tam, je tam hodně mlhy a klouže to a my zkrátka jedeme na jistotu, jedeme si pro srandu a pak řešíme, že to zkrátka ještě šlo kousek jet a když si řekneme, že opravdu už ty kraviny dělat nebudeme, tak hned jsme zase venku. No. Jeli jsme tvrdý gumy 70, protože to vypadalo, že to bude osychat a bude to někdo moté, naopak to klouže víc a víc. A teď snad jsem se dověděl, že Ondra Wolfu byl taky venku, ten nasadil velkou laťku, ale je to jenom o tom, kdo k tý mlze, k tý zatáčce přijede a pojede. Nejede se nějak extra rychle, akorát se jede extra pomalu. No. Přestože se jelo pomalu, chyb bylo dost. Se zvyšujícími se startovními čísly přibývá divácky vděčných piruet vždycky na každé soutěži. Chovanec si dobře uvědomoval po celou dobu soutěže, že nemá cenu se pouštět do marných soubojů s větrnými mlýny technicky zdatnějších VRCček, Hrdinky a Trebolda. Ten mohl být spokojen, najeté kilometry přinesly své ovoce a také stříbrné vavříny. Ty mohou být důležité i při rozhodování týmu o roce 2002. Hrdinka získal titul mistra republiky v rally sprintech a tím i předpoklad pro to, aby pro něj Národní federace zažádala FIA o prioritu B na příští rok. 50 pravá 7-8 ve Neřeš, kolej. Váže pravá 4-5 minus 200.
pravá 2200, brzda levá 7 před sloup kolej. Váže pravá 2 kolej, levá 3, pravá 4 kolej, 150 brzda, pravá 4, 5, 50, levá 9 písek. Váže levá 5, váže pravá 4, 5 písek, bacha pro brzdi, pade levá 6, 7. Na most 100, přijde pravá 4, 5, váže brzda horizont 40, pravá 8 písek. Váže pravá 2. Závěr sosnovského sprintu tvořila paralelní zkouška na rallycrossové trati. V první dvojici porazil hrdinka Chovance na 3-kilometrové trati přesně o 3 sekundy, a to symbolicky vyjadřuje poměr sil. Co kilometr, to vteřina. Takový je rozdíl mezi oběma auty. Ačka jsou na trati nejatraktivnější. Při otáčení na ruční brzdu odpojují pohon zadních kol, takže lze tímto způsobem zatáčet. U vozů skupiny N je to složitější, tam jsou všechna kola spojena stále. Všem vypálil rybník Trajbold a poslední zkoušku vyhrál o 0,3 sekundy. Ustálil tak vítězství na RZ-ách na poměr 4-3 ve prospěch hrdinky. Celkově za ním zaostal o 25,7 sekundy. Tošovský zajel na autodromu 4. čas za Chovancem a jenom potvrdil svou hegemonii ve skupině N. Určitým zklamáním byl na okruhu výkon Pavla Valouška. Tam, kde následují zatáčky rychle za sebou, se má ještě co učit. Celkově ale skončil 4. A takhle jezdí na sosnovském autodromu tovární tým Škoda. To pro porovnání, shodou okolností tam Schwarz v bílém a Tyry pomalovaném autě jezdili 3 dny před rally sprintem. O tom ale až za týden. Takže zpět do reality rally sprintů. Sosnová rozhodla o tom, že o další prioritu FIA B zažádá federace pro hrdinku. Dokonce se uvažuje o tom, že by stejný statut měl mít i druhý jezdec v pořadí velkých soutěží. Dlouho se totiž tato možnost zanedbávala a FIA si má zvyknout na to, že do Česka by měly putovat priority 3. Čím rychleji se na to zvykne, tím samozřejmějším se takový zvyk stane. Pro hrdinku je mistrovský titul v rally sprintech největším úspěchem světa soutěží. Teďka vlastně ke konci sezóny, dá se říct, tady máme to nejlepší, co může být, takže prakticky auto je špička, takže víš si, myslím, že vyhrává auto a já jsem ta až dvořadá součástka. Myslím si, že vidět, že pořád je nahoru a jeho vlastně velká píle a ctižádost mu vlastně v tom pomáhá.